Vážení přátelé, vítejte na kanálu Plesk. Hezké poledne nebo brzké odpoledne. Zdraví vás od mikrofonu Vladimír Franta. Dnes jsem se podíval na zprávy ráno na ČT24 a jedno téma mě velice zaujalo, proto jsem se rozhodl, že vám ho nabídnu v tomto následujícím zpracováním. Příspěvek jsem nazval Orbán versus Kalasová aneb strop ceny plynu, čili úskalí iberského modelu. Úskalí iberského modelu? Maďarský premiér Viktor Orbán přirovnal návrh Evropské komise na zavedení cenového stropu pro ruský plyn k nákupu piva v baru, ale za poloviční cenu. Návrh Evropské komise na zavedení stropu pro ceny plynu je jako přijít do baru a říct barmanovi, že chcete zaplatit polovinu ceny piva. To se nestane. Spotřebitelé nemohou snížit ceny energií. To dokáže jen diversifikace a konkurence, napsal Viktor Orbán na svém Twitteru. Konec citátu. Když jsem si dnes poráno pustil ČT24, zaznamenal jsem velice zajímavou logiku. Tvrdilo se, že od Evropského samitu se očekávalo zastropování ceny plynu spalovaného v elektrárnách. Kanál ČT24 zmínil, že takzvaný iberský model podporuje prý 15 členských států EU, včetně Česka. Proti mají být Německo, Nizozemí a další. V EU nicméně vědí, že zastropování musí předcházet analýza finančních dopadů, tak to chce Německo. Je zde totiž obava, že zavedením, a teď pozor, že zavedením opatření by mohlo dojít ke zvýšení spotřeby plynu. A tohle je bod, kdy jsem rozhodně zpozornil, jak je to vlastně myšleno, že by mohla stoupnout spotřeba plynu. Ale napřed zpět k Urbánovi. Zákazník v krámě přece nemůže vejít do dveří a říct, že nakoupí, ale jen za cenu, kterou si sám jakožto zákazník určí. Navíc, když si jdete na nákup, kolik si čeho koupíte, by mělo vyplývat z vaší vlastní vůle a z vašich vlastních možností. Horší by bylo, kdybyste věděli, že jste omezeni nějakým limitem. Ideální nějakým jiným limitem. Ideální by mělo být to, že EU vykompenzuje ruský plyn novým dodavatelem tak, aby spotřebitelé uhradili bez větších nesnází to, respektive tolik objemů, kolik reálně potřebují a přejí si dostat. Toto bych já osobně považoval za manažerský úspěch, když už se říká, že cokoliv jiného, jen ne ten ruský plyn. Moc se nehovoří o tom, že prodejce, když by byl konfrontován se zákazníkem, respektive kdyby byl konfrontován se zákazníkem, který by nerespektoval prodejcem nastavenou cenu, by prostě takovému zákazníkovi ten prodejce pochopitelně asi nic neprodal. Na ČT24 citovali estonskou premiérku Kaju Kalasovou, která řekla, cituji, panují obavy, že iberský model nesnižuje spotřebu. Mohli bychom se naopak dostat do situace, kdy budeme spotřebovávat více. Konec citátu. No chápete to? Čili to původně celé vypadalo tak, že zastropování cen plynu je opatření ve prospěch klientů, že státy mají zřejmě rezervní prostředky, jak se mi tedy pozdávalo, aby po určitou dobu dotovali tuto plynovou komoditu, než se situace na trhu nějak stabilizuje. Ve skutečnosti to spíš vypadá tak, že se ví, že plynu bude nedostatek, že se ho prostě nakoupí méně. A jak se mi to subjektivně dále jeví, onen rozdíl mezi tím, co se kupovalo dřív a tím, co se nakoupí nyní, se deklaruje jako zastropování ceny plynu. Prezentuje se to paradoxně ještě jako úspěch praxi by to psychologicky u někoho mohlo nabudit dojem, že bude dost levnějšího plynu a tím by mohla stoupnout jeho faktická spotřeba, což v praxi může vést jedině k tomu, pokud se spustí tento proces, že se jeho zásoby budou tenčit o něco rychleji. Napište mi prosím do komentářů, pěkně prosím, jak tomu vy rozumíte. Protože jak jinak si vysvětlit obavu Kalasové, že by mohla stoupnout spotřeba plynu? Docela by mě zajímalo, jestli jednou budeme řešit i to, že by mohla stoupnout spotřeba rohlíku, ale to už by byl skutečně prakticky přídělový systém. A není autorský střih. Koupil jsem si v antikvariátu knihu a vypadla z ní stvrzenka za zaplacení kolejného. S chodou okolností to byla ta školej, kde jsem na přelomu milénia bydlíval i já sám plus minus. Dotečná stvrzenka patřila tomu, kdo na stejném patře bydlel o nějakých 15 let plus minus dříve. Dost mě překvapila cena za měsíční bydlení. Dotečného měsíční bydlení v roce 1983 stálo nějakých 36 korun československých. Napište mi prosím, co vy si myslíte, že jste mohli pořídit v roce 83 za 36 korun kromě toho měsíčního bydlení na kolejích. Tož tak, nic víc, nic míň, teď už vám skutečně přeji, hezký den.